hrajú. Mosquito bar. Hmm? Tam mám chodiť. Dopo, stop recording. Máš pod zmrzlý nohy, nechceš? Jsem na doma. Ne. To ti jde, víno hledat, to ti jde. Našla a záchody. Tak jsme si zatím dali peppermintovej čajík, Hanička, já jsem si dala Weizenbier. Já filmuju teď, hele. Tak to je teda prvšu.